Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Kulturní dům Klatovy vypadal na jeden večer jako z westernového filmu. Konal se tu totiž opět po roce country bál. A kdo vám dnes bude hrát? Dnes to bude skupina, která slaví již 30. výročí svého vzniku a je to pražská skupina Nota Bene. Během večera skupina Tennessee, která tančí country tance, square dancing a round dancing, ukáže několik vystoupení. Bude tady půlnoční překvapení, bude výuka lidí, tři tanečky se budou učit během večera a proběhne i klasická soutěž country. Takže lidi se mají určitě na co těšit a myslím si, že každý, kdo sem přišel, tak se dneska večer bude bavit. Taneční skupina Tennessee tančí při městském kulturním středisku v Klatovech a já zde vedu několik kurzů. Jedním z nich je právě kurz country tanců pro seniory. Poté jsou to kurzy round dancingu a square dancingu, což je latinskoamerické a standardní tance na nápovědu a takzvané country s nápovědou anglickou. Během večera si budou moci tanečníci, kteří tu nápovědu znají, tyto tance zatančit. Naše skupina tančí už zhruba 25 let. Zde při městském kulturním středisku je to okolo 10-12 let a tento country bál už má tradici, myslím, zhruba 4-5 let. Kromě tohoto bálu můžete soubor Tennessee vidět i na dalších akcích. Letos náš klub plánuje zúčastnit se tanečního setkání skvéru a round dancingu, které vyvrcholí v květnu, na začátku května, a to přímo v Bratislavě, takže vyrazíme do Bratislavy. Komu se líbí tento styl, tak se může zúčastnit našich kurzů, které tady při městském kulturním středisku děláme a bude to od září tohoto roku a budou to kurzy latinskoamerických tanců s nápovědou, standardních tanců s nápovědou, country tanců s nápovědou a také klasického country pro seniory. Bližší informace byste se dozvěděli zde v městském kulturním středisku. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize FilmPro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.